Pojďme dál. Dalším bodem, a to šestý, je název Nové ulice. Takže my jsme tuto záležitost na doporučení zastupitelstva, myslím, zastupitelům dalo. Předali, my jsme udělali anketu, vyhlásili jsme anketu a obdrželi jsme velké množství potenciálních názvů a já bych ani možná nedoporučoval, pokud mě přesvědčíte, já je přečtu. Je to poměrně komické a je tady mnoho, ale každý z těch návrhů je izolovaný. Jeden. To. Nejvíc, statisticky nejvíc, se respondenti domnívali, že by se tato ulice, já jsem zapomněl, že která, že ulice, o které se baví, je ulice na Stráni, v lokalitě na Stráni, no to není ulice, teprve se stane ulice. Je to ta lokalita Křivánkovo pole, kde je nějaká výstavba, 26 parcel, pan Vejček to tam zasíťoval a lidi by nutně teď potřebovali, protože byly ulici a čísla popisná a tak dále, někteří. Statisticky nejvíc teda lidé se vyjádřili, aby se tato nová ulice jmenovala na Stráni. Vy, jako někteří, kteří jste o tom hovořili, tak jste vyjádřili názor, že je tady ještě ulice taky pod Stráni, že by se to mohlo plést. Nicméně další názvy ulic nesplňovaly i ty požadavky zákona, které říkají, že ulice by se neměly jmenovat po žijících osobnostech, jako třeba Rousova, Tušová nebo jiná, nebo Mockman, nebo Josefa Rouse a tak dále. A naopak některé ty názvy podle radních přímo neodpovídají tomu charakteru. Kdyby tam byly případně Agáty, tak by to mohlo být třeba v Agátech, ale už máme. Takže my tady třeba Vřesová nebo Kukuřičná, takže se domnívám a chci navrhnout v novém usnesení, aby tato ulice, než dám diskuzi, si zachovala název na Stráni, aby se stala ulicí na Stráni. Prosím. Já teda, když dovolíte, jako samozřejmě z té ankety vyšlo jako nejpočetnější, ale myslím, že zrovna tam místo starosta bydlí v ulici pod Stráni. A myslím, že jsem četla teda jako několik článků lidí, kteří jsou nějakým způsobem angažováni v integrovaném záchranném systému. A mnohdy se stává, že ulice, které mají podobné názvy a v nějaké vypjaté situaci je popisován stav, je někomu jde o život a teď se má říct adresa, kde se to teda nachází a řekne se ulice na Stráni, to někdo to špatně uslyší po Stráni a jde dole, teď musela by dojel do Kejnova. Takže bych čistě z tohoto důvodu, byť se mi teda ten název zdá taky vhodný, toto jméno vyloučila čistě z bezpečnostních důvodů a toho, že ti lidé tam jednou budou bydlet a můžou se dostat do kritické situace, kdy jim bude o život a může se stát, že prostě ta sanita nedojede správně a včas. No, Jiří, pardon, teď jsem si... Nebo se už nebudu říkat. Ne, to už jsem si, ale dovolil bych si navrhnout postup hlasování. Zdali bychom nemohli vyhlásit pětiminutovou pauzu během, níž by rada měla udělat to, že vybere pět návrhů a v nich pak budeme indikativně hlasovat a pak se odhlasujeme ten, který získá nejvíc hlasů. No tak, my jsme tady, když je před nás, ta diskuze tedy ještě. Já jsem by dobře ještě do diskuzi s tím názorem paní Balečko, jestli se zcela ztotožňuju, protože my konců bydlíme v ulici v Zahrádkách, kde je tady do tisíce ulice Zahradní. Může vám to připadat jako dva zcela rozdílné názvy, ale už já jsem se osobně setkala s tím, že tam dojede auto, které hledá tuto ulici a vede k nám dole. Myslím si, že tam je největší problém to, že zrovna tyhle ty dva názvy ulice se nacházejí úplně v opačné části města. Například, kdybychom tu ulici nazvali ulici pod Vrchami nebo pod Vrchy, kdy je to teda místně popisné, podobné, kdy tam už ulice na Vrchách je. Můžete říct, že by se to mohlo také plést, ale v tom případě bych to neviděla tak zásadní problém, protože to místo je prakticky totožné. Takže v momentě, kdyby tam někdo dojel a měl by se splést, tak by s tím nebyla teda takové fatálie. Takže z toho důvodu, které já rozhodně nepodpořím ulici na Stráni, protože rozhodně teda jsem přikloněna názoru, že by se ta ulice měla jmenovat tak, jak se jmenují podobně ty ostatní, to znamená, že bychom tam neměli do toho komponovat jméno nějaké význačné osoby, nebo tak měla by takhle popisovat dané místo,
Těch názorů se tam objevilo vícero, ale jak říkám, myslím, že by se dalo vybrat z těch názorů, které jsme objevili, takový název, aby to nesvádělo k té záměně z tohoto důvodu, ještě právě proto, že ty ulice se nacházejí nebo budou nacházet každá v úplně odlehlé jiné části města. Tak, registruji, Vladimí. Já si myslím, že to jsou dobrý návrhy. A přiznávám se, že když jsem sem šel, tak se to nebo vůbec jako výsledku předměště, když jsem něco nenapadlo, co by navrhl. A tam, tady nevím kdo, ale někdo se zmínil, že ta, ty názvy tam v té lokalitě jsou takový trošku romantický nebo přírodní, ta ke studánka, Sahara a takhle. Napadlo, vůbec to nesouvisí s ničím. A je to taky romantický, jsou to takové třeba duhová. Nic to neříká, ale je to romantický. Můžu tedy. Já jsem blskově se pokusil, pokud mi budete věřit, vyškrtat podle mého stavu, teď si vědomí, že tam nepatří názvy žijících osob. A potom jsem vyškrtal vulgární názvy, no, ani nemůžu tady říkat, a vyškrtal jsem ty názvy, které podle mého názvu nejsou pravdivé. To znamená jména nedoložených hrdinů, před Přemyslovský, který nejsou doložený, takže nikdo neví, jestli byl ten Tyr na Tursku nebo ne. Tak to jsou, to se týká možná Turska, ne nás, tak jsem si dovolil to vyškrtat. A zbyl mi tedy název pro radní na straně. Potom tady zbyl název z těch osob, které teda běží, myslíš, a je tady název osob Kronusova. Vy to někteří znáte, Václav Kronus byl archeolog, který se zasloužil o právě popularizaci a odkrytí týnovských mohyl, je to zrovna v té lokalitě. Je to významný archeolog, stejně jako Čeněk Wiesner. On už asi 150 let nežije, ten Kronus. A pak tady je ještě jeden název, který je Antonína Schönfelda, jedná se o Petra Schönfelda, jedná se o zakladatel včelařského ústavu na dole, ale teď si myslím, že to zrovna nemá úplně bezprostřední vztah k té lokalitě. Jo, to je další. A pak si můžeme vybrat mezi mnoha názvy jako Slunečná, Mezidomy, Čtvercová, Slepá, to už také nám odpovídá, Duhová, Vladimířika. Takže páni radní, no, zkuste něco navrhnout. Zmíníme, že se tady nabízí ještě ulice, název ulice Podvrchy, anebo za Sahárou. My zase tady máme podobný problémy ulice Navrchá. Za Sahárou. Za Sahárou už je několikrát. Já jsem to tady před 5 minutami zmiňovala, že tam můžete nastat ten problém, že to je podobné. To jsme nechtěli kvůli vám. Kdyby ten problém nebyl tak velký, jako v případě pojmenování na straně a po straně, protože se ty ulice nacházejí v takřka totožné části města, to znamená, že no. Případě toho základného umělého systému, když tam dojedou do té ulice a mají se skládat o to předložku, tak se nespletou. Bylo bude lepší, podle mě názoru vůbec to bylo, že na skrání pod Sahrou, na Sahrou, pod Sahrou, je pod Sahrou, takže já jsem se vás chtěl zeptat, já myslím, že to je, jako ono to vypadá jako bezvýznamný problém, ale ti lidi potřebují dostat pozici, jo. Takže pokud chcete něco navrhnout, z nás. Můžeme to tak, já bych vám... Jenom v krátkosti. Jenom podotknu, že sice se sešlo třikrát na stráni, ale anketa nebyla o tom hlasuji, tak jaké má být, jaký má být název, tak to jenom na okraj. A ještě já prostě jsem se z těch jmen, které jsem taky přečetla a líbilo se mi tam zrovna to jméno té bájné postavy, po kterém je pojmenované náměstí na Prusku a i nějaká ulice v Praze. Je to přemyslovské jméno, ne, že před Přemyslovský, ale předevským. Který máte na mysli? No potom Čestmíru Chejnovském, připadá mi to docela první, protože to je prostě i ta lokalita, která se vztahuje k blízkosti Turska, Těšiny, blízkosti lokality na Zabité, která je v podstatě zpěta také s tímto, s touhletou bájnou postavou. Takže za mě osobně, abych se teda nebála, je pojmenovat po nějaké bájné postavě. Když se podíváte do rostu, je to Jánice Hermana a taky to asi nedoloží, že existuje. Já vím, ona je taky, taky ulice Přemyslova, ale mě nedoložili, že Přemysl nezavisl. Takže úplně asi stejný způsob. No, jasně.
je tady návrh, pojďte se o tom domluvit. Česmíra Pěnovského, to nebo jenom Česmíra, pro ty, co ho máte, byl by to dlouhý, takže bych byl Česmíra. Je to přeprávky dlouhý, mě by se vydala Česmíra. Česmíra. Tak je tady návrh Česmírova. Česmírova. Ano. Ještě zelená, nebo v zelení. Ale tady musíme vybírat z toho, co ještě. Nemusíme. Můžeme s něco sníme. Nemusíme, můžeme to udát jméno jakékoliv. Ale prosím, souhlasíme. Neodsuďme ty lidi k doživotnímu bydlení v nějaký lokalitě, která se jim nebude teda ostře líbit. Jo? Já teď si troufnu vrátit dokola ještě na správní. Nezlobte se na mě, ale mně to naopak přijde velmi logické. A to právě z toho důvodu, že to máme v Letkách a v Tínově. A kdyby se cokoliv stalo, tak když to nebo ne, ty lidi reagují tak ano, na strání v Chejnově vyčistit, jako jo. Prostě tímhle způsobem. Dobře, David, jako, myslím si, že to takhle je. Třeba se pletu, ale myslím si, že to tak je. Možná, že bychom to mohli ještě zkomplikovat názem na chejnovské strání. Ale to je dobrý, to musí být dobrý. Pak se hlásí paní inženýrka. Já teda se omlouvám, já jsem nechtěla tady vytahovat jednu historku, ale řeknu vám, je to příhoda mého kamaráda, který má advokátní kancelář. A dostal za úkol od svého klienta sledovat úřední desku v ulici v Kaluži, v Praze 4. Tam je ulice na Kaluži a v Kaluži. Asistentka špatně si to zapsala, hned poznámku, druhý den si vzpomněl, dala si poznámku, že má sledovat ulici v Louži, nebo je tam v Louži a na Louži, a ona se sledovala v Kaluži. Prostě otočila to rok, měla úkol, a pak přišel klient a říká, jak to, že nemám od vás informaci, kterou jsem vám zadal, že jste máte sledovat, co se děje v mé ulici, protože oni sledovali něco úplně jiného. Ale jo, je to prostě o té interpretace, o tom překrucování a je to zbytečný, abychom, když máme možnost vybrat z x různých názvů, těch ulic, kterých v Levčicí máme asi 30, možná ani ne. To jo, ale tak je to, že se to tam tak dlouho jmenuje, že se tam dlouho o tom tímhle způsobem. Víte, ještě jsem chtěl říct, jako, že to nesil být třeba návrh paní kolegyně Nehasilový, ale s tím, že by se mi spíš teda líbilo to nějak lépe učit než Čestmírova, protože to je hodně obecný a nikdo nebude vědět, že to je toho Čestmíra, ale já nemyslím, že se dítě vědět, že to je Čestmíra. To je Čestmír z operace. No to je takový, jako jo, a jinak když se podíváte na naše torso, tak se musíme teď domluvit. Já jsem teda ještě propletla ve Wikipedii, žádná jiná výrazná postava nebo příjmení Čestmír není. Není, tam je taky přírodní, že jo, bez těch hlé. To je na příjmení, to je příjmení Chejnovského, že jo. To se zase bude zase, že tak. Ale to samozřejmě návrh. Je tady návrh takovej hodně, hodně nezávislý, luční. Vys Roman luční harfa. To je docela grávno. Já si myslím, že jsme to luční, já bych se dovolil, protože toto neodhlasujeme takhle. Já nebudu prosazovat svého oblíbence Pantera Kronuse, když on to tam vydával, ale toho nikdo taky dneska nezná, ale prostě lidi to a myslím si, že by to bylo takový neutrální. Ono to patří jako trošku do té lokality, tam ulici Podháje, Lesní, Navrhá a ta lokata nejde. Myslím, že taky já to myslím, že já bych teda zahrnul, aby ulice lokalitě na Stání se jmenovala Luční. Takže teď bych si dovolil, abychom postoupili uzavřít diskuzi a já si volím, že tady přesně to usnesení. Zastupitelstvo města určuje název nové ulice ležící na pozemcích parcelní číslo 205/23, 205/24 a 205/25 katastrální území Tínu. Luční, teď, aby to bylo stejný, že určuje název nové v těchto katastrálních územích té obci Luční. No, tečka. Kdo je pro přijetí? Takže si je spočítat, aby to bylo 10. 10. 10. 11. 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 11